pozná sportovec a Honka vybíhá. Ten neuvěřitelný vybírá kofolu mezi pivama. Ano, a Hanka má rekord. Klostej, klostej! 64. Ale vidím, překonala svůj životní rekord Hanka. Obálka a pytel. A Hanka běží na cíle. Ano, a vlává a pytel. Adamovi. Adamo, obálka a pytel. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Adamo, píkám. Ano, a vidí to, tady je opravdu Adam vypěl.